co? Já mám pravou Pokémon kartu ve Starku, koukej. Normálně. Je ve Star a koukej. Ono je to pravý. To mi padlo v jednom balíčku. Chceš to se mnou vyměnit za tu velkou kartu? Prosím. Nebo za něco jiného. Je to fakt hustý. Koukej, kolik ho má HP. 270. A koukej na tohle. Tady. Hele. Počkej, já to musím naměřit. Hele, ve Star. Kámo, to je dobrý, ne? Hele, jestli to chceš se mnou vyměnit, koukej, jak to má tady tvárna. Koukej. Ale je to nějaký... Je to nějaký magne... Zone. To je dobrý Pokémon, ne? Celý pravý. Jste ho dobrý. Jestli to chceš se mnou vyměnit, tak mi to napiš. Ahoj.